Už nahráváš? Já nevím, nahráváš ty? Nahrávám já. Asi nahlas nemusím mluvit, nebo tak, jo, ještě tohle mám otočit. To jsou blindboxy těch. Já jsem se šla tady totiž podívat na Molly Weasleyovou, víš? Aha. Dobrý. Tak, dobrý. Ještě něco? Chceš ještě něco? Ne, dobrý. Ať si mudla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Ať si mudla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. A to komentář, abyste to byl lepší. Tak jo. A dneska tady mám hosta a je to Tomas a on vám sám řekne, co je zač. Ahoj, já jsem Tomas. A nemám problém, ne. Já jsem takový ten kápo z Potrfanu. Takže to jsem já a taky jsem ředitel Potrfestu. Přesně, a to tak. Jsem taky já. Takže máme tady ředitele Potrfestu, který se koná už zanedlouho, vlastně příští sobotu, 4. září. A doufáme, že to všechno bude fajn a že to vyjde a že se s váma se všema uvidíme. Takže vám teď víc řekneme, jak to na Potrfestu probíhá, jak to vypadá, koho tam můžete potkat a tak. Tak jdem na to. Jdem na to. Nejdřív se tě zeptám, jak dlouho pořádáš Potrfest, kolikátej to je ročník a jak jsi k tomu vlastně jako odhodlal? Dobře, tak tento rok je to vlastně 4. ročník, měl to být 5., ale kvůli covidu minulý rok nebyl, tak jsme rádi, že tento rok aspoň bude, takže to bude 4. ročník. První teda rok byl 2017, 17, 18, 19, 21 byl a 21 je, takže ano, takže 4, dobře počítám. A dostal jsem se k tomu ještě v roce 2000, kolik to bylo, když šel do kina Harry Potter 6, Prince dvojí krve. A to byl rok 2009, tak, možná. To nemám ponětí teďkom popravdě. Když tak, tam tady vám to určitě hodím. Přesně, jako jestli tam na tom, jo, kdyby něco. Má pravdu ten chlapec. Tak to jsem pořádal první kon a to bylo ještě Wizard Kon se to jmenovalo. To jsme měli na Ládví v Praze a přišlo tam strašně málo lidí nakonec. Na to, že jsme měli toho herce, měli jsme tam Percyho Weasleyho a prostě přijel on a byl to strašně super, protože aspoň jsme měli nějakého herce. Bylo všechno jako krásný, ale přišlo málo lidí, no, takže... A kde jste ho vzali? Prostě vlastně přes agenta jsme prostě jako napsali. Napsali jsme a on přišel svoji přítelkyní, nynější přítelkyní, tehdejší přítelkyní, nevím, jestli má stále stejnou, protože do jeho osobního života nevidím. No, jasný, no. Ale přijel vlastně na víkend vlastně s tím, že vlastně on to měl v Praze jako prohlídku Prahy, jako měl to jako výlet a v rámci toho se prostě odskočil na festival tady Harryho Pottera a byl vlastně na besedě a potom byl to spojený s půlnoční premiérou vlastně filmu Harry Potter 6. To si pamatuju, že jsme do toho kina o té půlnoci sedli a já jsem viděl první 5 minut a pak jsem usnul. Takže to jsou vlastně moje začátky s festivalem jako Harryho Pottera a pak dlouho nebylo nic, až v roce 2017, kdy vlastně vznikl Potrfest. No teďko, no vlastně, jak jsi říkal, že jsi tam usnul, jo, tak mně se to povedlo vlastně u Fantastických zvířat. My jsme byli na půlnoční premiéře, na té první části, no a já jsem tam tak jako zachrápla. Kamarádka vedle mě tak do mě zašla strkat a říká, nechrápej! A já, jsem koukala dál. Ale já se tě jako nedivím, protože jako... Já to u fanský zvířat jedničky jsem to měl podobně, protože vlastně my jsme ještě z Warner Bros. Připravovali jakože předpremiéru pro takové ty VIP celebrity a pro novináře a to jsme vlastně dělali jakože v kostýmu pro ně jako různé akce a vlastně jako aktivity a potom jsme měli jít na ten film, no a jsme byli tak unavení, že taky jako z toho jako moc jako lidi jsme jako, my jako lidi, jako kouzelní lidi, jsme z toho moc jako neměli, protože jsme byli jako vyčerpaní, ale naštěstí my jsme to viděli ještě, nebo část z nás to viděla dopoledne ještě v premiéře, no, premiéře pro novináře přímo, jakože, aby mohli napsat rychle recenze, aby to mohlo ve čtvrtek vyjít v novinách, takže... Naprosto chápu. Jo, doufám, že teďkon už to bude lepší u třetího dílu. Já doufám, protože ten má být příští rok. Doufám. 14. 15. července, myslím, 14. července, ano, to přesně má být. Tak. Ano, přesně tak, takže... Už se to posunulo dvakrát, tak snad to vyjde do třetice. Doufám, že už to neposune, no. No, uvidíme. Jak to, že teďkon se nedotáhnul nějaký herec? Přímo na Potrfest. Jak to vypadá? My bychom strašně rádi jako herce z filmu dovezli do České republiky. Prostě zabalili jsme ho prostě někde v Anglii, do bublinkové folie, co mě nestane a dovezli ho sem. A co letax? To nemůžeme přemudlo, by to či zjistili. A hlavně Velká Británie už není v Evropské unii. Jo, a propojení jako letaxové sítě mimo Evropskou unii je mnohem náročnější než prostě jako Evropské unii. A co nějaký přenášedlo?
to by nešlo. Oni nám pak zvrací. Ti lidi, ajaj, potom přinášení. Takže prostě jako to je komplikovaný. My bychom strašně rádi jako nějakého herce. Máme typy, koho bychom jako chtěli pozvat. Tento rok ne, protože vlastně my jsme kvůli covidu vůbec nevěděli, jestli festival bude nebo festival nebude. A spousta jako herců by ani jako nechtěla přijet kvůli tomu prostě jako, že je covid a že buď nemůžou, protože jim to třeba agenti zakázali nebo mají nějaký nečí důvody. My to samozřejmě respektujeme, prostě jaký má jakýkoliv důvody kvůli covidu nebo k něčemu. Takže tento rok jsme vůbec jako hosty nezvali zahraniční. No a příští rok my chceme pozvat nějakého jako herce zahraničního, jakože už z filmu. Nicméně to se odvíjí od dalších jako věcí, které... Ke kterým se dostaneme za chviličku. Ale abyste nebyli smutní, že tam nebude žádný herec, tak tam bude zase nějaký daber. Vím, že 2 roky zpátky, vlastně při posledním Potterfestu, tak tam byl Aleš Procházka, který daboval Severuse Snape'a. A já mám husinu i teďko. Já jsem měl taky teď. Normálně husinu, protože když stál na tom jevišti, na tom pódiu a všichni jsme zavřeli ty oči a on najednou začal mluvit jako Severus Snape, tak jsem si představovala, že jsem v té učebně lektvarů a že opravdu jsem v bradavicích, já opravdu, koukej na to, jo. Jo, pak jo. Ale je to pravda, fakt to bylo úplně super. Bylo to krásný. Už když pan Procházka přišel na recepci, nebo jako na tu registraci, já jsem si ho tam vyzvedával a na ně promluvil, nebo když, no co, když mi už volal do telefonu, takže to ani to člověka nevidíš. No. A říkáš si, ty brďo, já mám telefonu se Snapem, prostě si prostě pokecám se Snapem. No to jo, no. Tak to bylo jako, fakt jako, to bylo jako pecka host. Tuzemské jako české a bylo to jako super. No a tento rok? No, abychom odhalili teda, kdo to je tentokrát. Tak tento rok, můžu já nebo ty to chceš odhalit, jak chceš ty? No, týká se to mě, jo, já jsem ve Zmiozelu. Přesně a tak. Můžete teda hádat, kdo je jako největší celebritou ve Zmiozelu. Přesně, takže teď to napište do komentáře. Přesně tak, napište to tam. My počkáme. Máte na to chvilku času. Tik, tak, tik. Už to tam je? Tak. Tak to můžeš prozradit. Tak a letošním hostem ZDBR je Radek Škvor, který propůjčil svůj hlas Draku Malfoyovi. Takže pokud máte rádi buď toho blondiáka, nebo Zmiozel, tak určitě máte ještě možnost se připodívat, protože vstupenky jsou ještě stále v prodeji. Jestli chcete ještě víc informací, než který vám dneska řekneme, tak se mrkněte na potterfest.cz, tam je toho mnohem víc a můžete se rovnou prokliknout i na vstupenky, protože tam ještě pár posledních je a můžete přesně se tak ještě pořád podívat. Přesně tak, Galeon už tam není, takže Galeony už jako nezískáte, to je jako to nejvyšší jako vstupiny, které můžete sehnat, ale stále tam je Srpec a dokonce i Svrček jsme uvolnili, takže vlastně jsou tam Srpce i Svrčky. Tak to je skvělý, to tam vlastně ze začátku vůbec nebylo. Nebylo, my jsme předělali sál, trošku jsme to upravili, aby jsme tam mohli povolit i kategorie jako Svrček, protože různé omezení a všechno, je to složitější v tom. A jak si teďkon tady vlastně ukazoval Galeon, tak máš tam nádherný art na tom, nádhernou kresbu, nebo grafiku by se dalo říct. Přesně tak. A k tomu se taky vlastně vláže nějaký host na Potterfestu. Ano, protože naším dalším hostem je Adrian Macho, což je ilustrátor slovenské verze knížek Harryho Pottera, takže pokud jste viděli tu novou edici, kterou on nakreslil. Já tak vám tady dám zase obrázky, abyste měli představu, o kterou se jedná. Tady. A já sama jsem na to koukala několikrát a říkám si, objednám si aspoň 4, protože ta 4 vypadá nádherně. Jak tam Harry, on je v Černém jezeře a vypadá to úžasně. A pak říkám, ne, ještě chvilku počkám. A teďkon možná, že uvidíme. Budou knihy na Potterfestu? Asi nebudou od něho ty knihy. Myslím si, že zatím nemám informaci. A sovy? Sovy máme dokonce i na Pottershopu, takže jako sovy tam ještě budou. Takže abyste viděli, o kterých sovách mluvím, tak to jsou právě sovy, polštářky, které jsou od Adriana. Přesně tak, který nakreslil. A kdybyste neviděli Adrian Macho, tak si to buď vygooglete, a nebo vlastně on je otcem. Nebo prostě jako, já to vždycky nazývám, na sociálních sítích píšeme, že to je jako otcem Verliby Gerdy. Jo, Gerda, těším se. Hodně. Takže to je náš druhý host, který bude na Potterfestu. To zní skvěle, já se hrozně moc těším, až tam budu. A vím, že spousta z vás mi i psalo, že easy, budeš na Potterfestu. Ano, budu tam i já dokonce, takže se máte na co těšit, já aspoň teda doufám. Určitě se máte na co těšit. A když jsme vlastně mluvili o těch sovách, tak navážu ještě na třetího hosta, tak je úplně krásný oslý můstek. A třetím hostem je Kuba Kocourek, který je chovatel vlastně sov, a nejen jako sov, má jako spoustu jako zvěřince, prostě milovník zvířat. A
má vlky a vlastně takový chová tyhle všechny jako zvířata. Tak už jeho jméno napovídá k tomu, že k tomu přesně, směřuje. Přesně tak. Tak krom toho, že tam vlastně bude beseda s ním o tom vlastně, jaké to je chovacovi nebo nechovacovi, tak tam bude i možnost vlastně fotokoutku, kde se vlastně se svou sovou budete moct vyfotit. Tak to je krásné. Takže budou tam 2-3 sovy, myslím, na výběr a plus ještě možná potěšíme příznivce Havraspářské koleje. Takový malý teaser. Co by to mohlo být? No, já jsem včera četla vlastně, že Kocourek psal, že tam budou 3 sovičky, teda, tak, že víc jich teda jako nemůže vzít, ale že tam bude i jako ukázka, takže se na to hodně těším. Konečně by ta sova mohla přinést dopis. To by mohla všem. No, to by mohla třeba všem. Jako v tom velkém sále jako vypustili a ona by prostě jako naházela dopis za dopisem jako v těch sedačkách. To by bylo moc hezký. Já jsem dělala video o tom, že mě sova nemohla přinést dopis, protože Voldemort ukradl jako všechny ty dopisy. Já doufám pořád, že je to pravda, jo. A taky jsem četla, že když byl první díl Harryho Pottera, tak všechny děti v Anglii si kupovali sovičky. A když potom zjistili, že nejsou takový jako v tom filmu, tak se jich zbavovali, bohužel, a dávali je do útulku a všude. Přesně tak. A bylo to naprosto šílený. Třeba se naváže i na to, aby nám vlastně řekl, jak se chovat o sovičky, jak je to náročný, protože každý si myslí, že je to lehoučký, že to je jak andulka, jenže ono to tak není. To není, no. A to se právě dozvíte na téhle besedě, kdy samozřejmě budete moct pokládat i dotazy. Takže vlastně pomocí aplikace, která jako tam se přihlásí, to ta aplikace, tak budete moct podávat dotazy pro ty introverty, popřípadě pro extroverty, bude připravený mikrofon a bude moct říct jako nahlas svůj dotaz. Ale pozor na to, není tam Wi-Fi, takže bohužel. Si připravte data, jo, nažhavte je. Bohužel. Protože potom tam budete mít k dispozici vlastně i Instagram, nebo přesně jak tak. Se tomu povídá. Ano, Instagram tam máme každý rok a je to nejpopulárnější věc, co je asi na festivalu. Kdybyste nevěděli, co je Instagram, vy pomocí foťáku mobilního zařízení, toho mudlovského, si uděláte fotku, posnete to na svůj Instagram se speciálníma hashtagama, které tam na festivalu budou a vám ta fotka vyjede. Je sice nepohyblivá, nehýbe se k kouzelnickým světě, to se omlouváme, ale tu fotku si pak budete moct vzít na památku. A je to super, protože ten vizuál vlastně koresponduje s tím, co nakreslil Adrián, takže vlastně sova tam je a je to strašně moc hezký. Tak to je krásný. A těším se, až to uvidím vytištěnou nějakou fotku. Otázkou určitě bude, kolik si můžu vytisknout fotek? Kolik jenom chcete. Ajaj, to bude zavařený stroj. Kolik jenom chcete, samozřejmě je tam jenom jeden stroj, takže vždycky trvá, vždycky se to řadí do té řady, kdy vlastně se to tiskne jako postupně, ale vlastně tam bude hosteska, to je slečně, co říká hosteska, a která vlastně to bude připravovat jako na stůl, bude ty fotky jako vykládat, aby si pak člověk jako mohl vzít tu svoji fotku a mohl si vzít jako na památku. Tak a další otázka bude, platí se to? Ne. Je to v rámci vstupného, takže vlastně se to neplatí. Takže si budete moct odnést takhle krásnou památku v podobě fotky, nehýbající se fotky, teda to byste měli vylepšit. Pokusíme se do příštího. Jako je v čokoládových žabkách, vždycky jo, ta kartička. Jo, ta lentikulární. No, to by bylo krásné. To by bylo, ale... No, asi to vyjde na hodně mudlovských peněz. Asi jo, to jsme ani o tom neuvažovali a bojím se, že ani nechci, ale určitě. A můžete se třeba vyfotit i s hostem, s nějakým, protože vlastně v rámci vlastně pobesedy vždycky bude jako prostor se vyfotit u fotostěny a pak si třeba tu fotku budete moc nechat i podepsat. Takže to je jako super na památku. Přesně tak a pozor na to, nejenom s hostem, ale taky tam bude běhat tady... Spousta lidí v kostýmu od nás a nejenom od nás, ale je samozřejmě i vy jako fanoušci přijete v kostýmu, protože v rámci programu máme, to jsou takové krásné oslí můstky, v rámci Potterfestu máme soutěž o nejkouzelnější úsměv týdenníku Čarděk, což samozřejmě vyhrává pokaždé Lockhart, nicméně tento rok to nevyhraje, vyhraje to někdo z vás a můžu se těšit na nějakou velkou cenu, kterou ještě nebudem říkat, jaká to bude, ale je to samozřejmě velká hodnotná cena. Minulý rok, to vlastně předminulý rok, to byl kufr bradavický plný jako potrovských jako věcí, v hodnotě asi 5000 korun to bylo. Tento rok to bude něco obdobného. A je to vlastně kostýmová soutěž, takže vy se budete moct jako přihlásit do kostýmové soutěže, pak lidi budou hlasovat v rámci jako divácké ceny a pak porota vybere 3 výherce, kteří vyhrajou ty hlavní ceny. A plus, tento rok ještě máme navíc dětskou kategorii. Dětská kategorie, myslím, do 12 let, aspoň si myslím, bude do 12 let a tam vlastně budou soutěžit děti.
Já vím, že ty dva roky zpátky, tak tam bylo spoustu dobijů. Aha, ano, dobijů. Dobijů. Běhal tam dobij hodněkrát a bylo to takový krásný. A vím, že maminky jako si stěžovaly, že tam mají malýho dobijho a že ho nemohli, jako mohli ho přihlásit, ale že neměl šanci. Takže chápu. Přesně tak. Takže ten drone není to jako přímo pro ty děti soutěž, ale je to kostýmová promenáda. A vlastně ty děti pak přijdou všichni, co se jako přihlásí, tak přijdou jako na pódium, tam se jako projdou, my si jako s nimi vyfotíme, nebo si uděláme jako fotky a samozřejmě malé děti něco dostanou. Jo. A pozor na to, není to povinný. To neznamená, že když tam přijdete v kostýmu, tak musíte nutně na to pódium, jo? Nemusíte se vůbec jako do kostýmu soutěže jako hlásit, ale je to jako super, je to super zážitek a hlavně určitě přijďte jako v kostýmu, pokud máte, protože je tam spousta bláznů, jako jsme my, kteří v kostýmu chodí a je to super, protože minulý rok, nebo předminulý rok, Raraši tam byli. To bylo neuvěřitelné, měli jako tam super. I svoji klec a já mám vlastně i s nima fotku, tu jste mohli vidět na Instagramu, já ji tady hodím. Zajímavý, co? Byli úžasný, celou dobu byli ve svojí roli, celou dobu tam každýho otlapkávali a bylo to strašně takový skvělý. Bylo to jako super. A minulém, ještě jako předtím v tom ročníku, tak to byl vlastně hrabák, mám takový pocit, ten byl taky skvělej. Ano, teda hrabák byl myslím úplně první rok. Hrabák. Jo. Fantasticky zvířatům jedíš se, vlastně to byl první rok. To byl první ročník, no, to byl hrabák. Jo, to bylo. Vlastně taková ta místnost úplně ještě, kde to bylo? To bylo divadlo ve Švehlovce. A to je taková ponurá místnost, to je taková čarodějnická, magická. A říkala jsem si, wow. No a v té době, když byl vlastně první Potterfest, tak já jsem byla nikdo v tomhle světě, by se dalo říct. A já jsem tam tak seděla sama a říkala jsem si, co tady budu dělat? Ale musíte se bát, i kdybyste vyrazili sami, protože jsem se tam seznámila se spousty mrzimorákama. Nebelvíráci se teda nechtěli bavit, já to naprosto chápu, no ale i havraspáři byli v pohodě. Takže kdybyste náhodou vyrazili sami, tak máte spoustu lidí, kteří tam budou a najednou budete cítit to, že milujou to stejný, co vy. Přesně tak. A budete se moc o tom bavit konečně s někým, protože věřím tomu, že doma otravujete sourozence, mámu, kamarády a vždycky mi píšete easy, on to nikdo nemá rád a oni mě šikanujou kvůli tomu. A říkám, počkejte si, na Potterfest. Přesně tak, protože jako na Potterfestu jsme všichni mrzimorští, bych řekl, jakože v rámci toho, jak jsme prostě jakože kamarádi, hlavně vždycky na začátku říkám, že se tam tykáme, všichni se tam jako tykáme, nevykáme si, prostě tykáme, takže a i když přijdete, tak se nebojte říct, ahoj Tomasi, já jsem tě viděl na videu, ty jsi byl úplně hrozný, pohodě, to je... My to bereme. Přesně, to je prostě jako milé o tebe, že jsi mě vůbec viděl na tom videu a že vlastně si spojil ten obličej v reálu s tím na videu a je to jako beru, takže... Ale jako... je dost možný, že Tomas na tebe absolutně nebude mít čas, protože tam bude všude lítat, zařizovat, bude zkoumat, jestli to všechno funguje správně. Protože mudlovská technika si občas dělá, co chce, víte to moc dobře ode mě. Takže nebojte, určitě se taky jako na vás dostane řada. Jo, minimálně mě uvidíte párkrát na pódiu. Přesně tak. No a asi se budete ptát, co tam budu dělat já. Já budu koukat. To není tak pravda. Nebude tam jenom koukat, samozřejmě bude i koukat, ale my jsme si ji pozvali, to jsme ještě neohlásili na sociální síti, takže vlastně budete první, kdo to ví, ale v rámci druhého sálu, který vlastně probíhá kontinuálně vlastně s tím prvním, s tím hlavním sálem, bude beseda vlastně s Easy o tom, jak je to být social Potterhead. Social Potterhead znamená být Potterhead v tomhletom šíleném světě na Instagramu, na YouTube a vlastně úplně všude takhle online a prozrazovat vlastně ten kouzelnický svět mudlovským lidem. Jaký přesně to občas tak je a občas to není hezký. Ale občas je to skvělý, protože mám vás. Takže ta beseda tam bude. Tak jo. Z Easy, anebo je jediný host, kdo tam ještě bude z Easy, protože Easy, aby nebyla sama, tak je tam lída na té besedě, takže pokud chcete vidět minimálně na pódiu, je pak uvidíte. Ale určitě uvidíte i v průběhu pořád možně lítat. Pořád a stále. A určitě se nebojte přijít, normálně pokecat, já nevím, jestli budete chtít fotku a takovýhle, nemám s tím problém. Ale jenom se nebojte, protože vím, že po minulém Potterfestu tak mi psalo spoustu lidí, easy, ty jsi tam byla, my jsme tě viděli, ale báli jsme se přijít. A říkám, tak to je škoda. Škoda, že jste mi to rovnou jako nedali vědět, nebo cokoliv, protože já nekoušu, aspoň doufám. Nemám u sebe hůlku, takže vás nemůžu proklejt. Ale vlastně mám. Pardon. Takže vlastně budete trpět, ale na ramě si to užijete. Přesně tak. Správně.
Takže... tak. Jo, a potom ještě ke konci, vlastně ano. Celý Potterfan, tak si pro vás připravil velkolepou věc, velkolepé zakončení. A jestli jste byli na minulém ročníku, tak jste viděli právě Tomase jako Loghárta. Přesně, jako mé kouzelné já. A bylo to skvělý, určitě si to pamatujete. Takže, jak se to vlastně jmenovalo? Předminulý rok to bylo Slunce Syno Mandragora, Sláma Mandragora. Jo, Slunce Sláma Mandragora. A tento rok jsou to Kouzelníci zájezdu. Tak to zní skvěle a hrozně se na to těším teda. My se na to taky těšíme, protože pokaždé je to pro nás premiéra a derniéra zároveň, protože vlastně to divadlo děláme jenom na Potterfest, takže vždycky se ho učíme, strašně do hlavy to soukáváme v rámci příprav Potterfestu, všechno ještě text se musíme naučit a pak to tam zahrajeme jednou a je to vlastně premiéra a derniéra zároveň. A jak to vlastně probíhá tady to? To někdo napíše text, nebo jedete improvizaci, nebo jak funguje to? Ne, máme normálně jako scénář, tedy jako napíšeme společnýma silama. My většinou se... Silama? Já nejsu z Čech, chápete? Já jsem z Moraví, ale ne. Netaj. Já to ještě většinu. Dobře. Možná. Takže text samozřejmě píšeme společně v rámci jako týmu. My se inspirujeme právě nějakýma filmama, které jako všichni znají, ať to právě bylo Slunce Seno, nebo to byly Pelíšky, nebo to jsou právě účastníci zájezdu, které jsme přejmenovali na Kouzelníci zájezdu. A my právě používáme ty hlášky vlastně z toho filmu, takové ty notoricky známe a přiděláme do potrovského světa. Takže pak to jako říkají ty potrovské jako postavy, což jako je na tomto asi to nejvtipnější. A bude tam vyvrhlej Vorvaň na pláži, který ho požírají racci. Bude tam vyvrhlej Vorvaň, ano, a budeme i nahánět racky. Oh. Takže... Skřety? Trpacníky. Nechte se překvapit, takže pokud vás to určitě zajímá, tak určitě přijďte na Potterfest, protože... Tak to je skvělý. Tohle je náhodou obdivuhodný, protože vlastně jenom kvůli jednomu večeru dokáže parta lidí udělat něco takhle velkolepýho, když to tak vezmete. Protože předpokládám, že určitě skoro všichni budou asi neherci. Přesně, my nejsme jako nikdo jako herci, my jsme jako fakt lidi jako vy, my nejsme žádný jako oficiální prostě, ani jako divadelní spolek, ani nejsme jako oficiálně jako Harry Potter něco, že bychom jako byli fanoušci jako vy a děláme to jako pro vás, to je jako na tomto důležitý, takže jako nám teče stejná krev v žilách jako vám, takže, ne? Ne. Vy máte čistokrevnou, ano. A jakákoliv krev vám teče v žilách, tak je podobná jako tak, že... Kromě tady asi z Mělzelských, no. Ale my... Já jako... jsem se musela trefit, protože já jsem četla to, co jsi napsal na potterfest.cz. A tam to je, že se mají chovat slušně, jsi... hlavně z Mělzelských. Je to super, že ty jsi jedna z mála, která čte otázky a odpovědi. Protože na webu, když jsi na www.potterfest.cz, tak v záložce jsou otázky a odpovědi. Jsou tam na otázky, na které se často lidé ptají a stejně se ptají. A já ti gratuluju, fakt ti jako plácám po zádech, že jsi to četla. Takže... To bych musela být z Havraspáru, ale... No trošku to bylo jako až jako na Hermionu trošku bylo. Nicméně jsou tam spousta jako odpovědi na vaše otázky, ať se jde jako na covid opatření, nebo prostě jako další otázky, jak se dostane na ten festival a tak. A ano, je tam, že vlastně máte jako vaší povinností je dodržovat jako nějaké jako nařízení vlády a pořádek a nedělat nepořádek. A to zvláště patří pro Zmiozolské. Ne. Vždycky já bordel ne Belvír. Taky. Já jsem mrzí Mori, já nemůžu stranit, taky. Jo, ale jestli budete zlobit, tak třeba předtím tam byli Moskomoři a měli zdarma pusu, takže... Přesně, ano, ano. Tam od nás tam určitě sebou smrti jedí. Takže... Jo, takže bacha, jo. Ale když já se nemusím bát, jako smrti jedí. Nikdy nevíš. No, to je pravda. My tady máme, a tady na druhé straně teď máte informace o festivalu, tak já je teď použiju. Oh. To jsme řekli. Tak to je super. Jo, další věc, abyste se tam jako nenudili, kdyby vás náhodou něco nebavilo, tak budete mít
k dispozici Příčnou ulici. Tady za náma vidíte i spoustu popek, je tady, já se tady cítím jako v ráji normálně, protože tady máme deštníky, hůlky, hrnečky, spoustu různých věcí a já vždycky tady tak jako koukám, kdyby náhodou jste mě zastihli, jo, že nekoukám tady, ale koukám takhle jako všude okolo, tak to není to, že by mě to nebavilo, ale protože mi chtějí vypadnout oči, protože tady to hodně. Přesně tak, takže určitě budeme na Potterfestu mít. My jsme přejmenovali Příčnou ulici, už se nevětší na Příčná ulice, ale jmenuje se to Čarotrhy. Aha. A je to z jediného důvodu, který uvidíte právě na tom Potterfestu až. Mm-hmm. Protože jsme k tomu přizpůsobili jako výzdobu k Čarotrhům. Oh. Takže právě bude to v salonku a bude to jako tam předělaný na trhy. Nebo na trh jeden, takže uvidíme, jak se to povede, nebo respektive vy to uvidíte, jak se to povede. A takže samozřejmě bude tam celý Pottershop, respektive skoro celý, asi nepotáhneme úplně všechno, ale určitě tam bude jako od každého něco. A kdyby vás i nebavilo nakupování, protože vlastně tam nemusíte trávit celý den samozřejmě v tom obchodě, ale klidně můžete, protože bereme mudlovské karty, tak určitě můžete navštívit i mudlovskou zónu, to bude konzolová zóna, která je připravena ve spolupráci s Comic Conem. Mm-hmm. A ti tam přivezou konzole a my jsme k tomu připravili hry z Harryho Pottera, ty hraješ vlastně pětku, že ho děláš let's play na pětku. No. A v rámci samozřejmě té konzolové zóny tam bude taky pětka. Aha. Že lidi si můžou zahrát. No vidíte, to je super, hlavně vy mi kolikrát píšete easy, kde to seženu? Na Potterfestu. Přesně tak, takže můžete zahrát. Přesně tak, protože bude tam pětka, pokud si pamatuju, bude tam sedmička první díl, sedmička druhý díl. A Lego? A Lego hry tam samozřejmě budou taky, bude tam 1 až 4 a 5 až 7. Uh-huh. Takže tam budou taky, takže tam bude víc konzolí a budete si moc zahrát. Jak vždycky říkáme, můžete mudlovské tlačítka mačkat. Přesně tak. A další věc, kde se můžete zabavit, tak jsou dílničky. Já jsem si tam třeba minulej ten, tak co jsem si to tam vyrobila? Oběžník asi, že jo? Jo. Jo, jo, jo. Přesně tak. A tento rok si budete moct vyrobit klubinkové náušnice. Mm-hmm. A pokud nebudete chtít klubinkovou náušnici, tak, nebo náušnice, tak si budete moct s tou jak klíčenku. Takže malá prostě klubinečka, malý očička a takhle. Takže buď to můžete mít náušnice, nebo pánové si to můžou udělat klíčenku. A pak si budete moct vyrobit retro odznáček. Bude to potrovský odznáček z pivních víček, jako korunek. Mm-hmm. Takže takový, jako, takový retro styl. A pak tam bude huláková pomsta. Oh. Což jako doporučuju, pokud máte pevné nervy. Protože je to origami. Origami. A je to jako, není to tak těžký, já už to umím, já to dám za 15 minut, v pohodě, s přehledem. Ale bude tam k tomu spousta návodů a budou k tomu i lidi, kteří vám jako pomůžou, když si nebudete vidět rady. A ještě čtvrtý workshop tam bude a to budou kolejní přáníčka. Mm-hmm. A to bude takový jako, nechci říct vyšívací, protože tam jako budete použít jako jehlu, ale budete jako provlíkat do papíru a budete dělat jakože kolejní zvíře vlastně z provázku na přáníčko a je to moc jako hezký minimální jako dárek pro někoho, když to nebudete pro sebe, tak pak můžete třeba na Vánoce někoho obdarovat jako vánočním přáníčkem. Tak to zní skvěle, na to se taky těším a vím, že v podstatě když budu jako galeon, tak mám vlastně hodinu čas na to? Přesně tak, protože jako galeon, pokud máte vstupen k galeon, tak můžete přijít o hodinu dřív na festival a právě to je výhoda v tom, že si můžete v úzovkách všechno odbít dopředu. Minimálně můžete první projít Pottershop, protože spousta věcí tam je třeba od jenom 2-3 kusů, ať se jedná o nějaký limitovaný edice, nebo prostě jako jsme nesehnali nový zboží, protože prostě není, protože kontejnery po celém světě se spožďujou, takže prostě Harryho Potter merch je nedostatek, což pláčeme. To je totiž všechno u mě doma. Ono, všechny ty kontejnery rovnou jako plujou k easy. A v rámci vlastně galon stopu ještě máte první řady k sezení, ten první blok, takže tam vlastně můžete přijít a vyblokovat si židličku, na které budete sedět, protože místenky dopředu nemáte. A jsou tam nějaký návštěvníci z TP? Jo, máme tam vlastně dva, kteří nám jako napsali, si v rámci toho jako máme nějaké jako úlevy v rámci jako těch průkazek, tak máme a právě blokujeme vlastně místa vlastně v první řadách u kraje, takhle, aby vlastně měli prostor pro buď manipulaci nebo pohodlně vlastně usazení a tak. Tak to je skvělý. Tak takže to je fajn, že máte takhle jako úlevy i myslíte na všechny. Myslíme, tak fanoušci jsou všude. Jsou, no. To je dobře. To je dobře. To je dobře. A ještě k galeonu, aby nezapomněl, tak vlastně galeonu ještě máte dárek navíc ke vstupence a tento rok je to vlastně s tímhle vizuálem o Adriana, je to zápisník. Je to zápisník, je nelinkovaný, má 200 stran, takže je to jako dost stran, si myslím.
na to, abyste si psali do toho cokoliv, nebo kreslili vaše nápady, nebo poznámky si psali. Můžete na vás to používat jako deník Tomaradla. Přesně tak, jenom ten text vám nezmizí. Zůstane tam. Ale aspoň víte, že vás nebude chtít zabít ta kniha. No, možná. Možná ne. A abych nezapomněl, v rámci Čarovečera, který ještě je před divadlem, tak nám tam zase zahraje vlastně filharmonie. Oh. Teď to bude akorát Královéhradecká filharmonie, bude to čtyřtet a zahrajou nám právě melodie z Harryho Pottera. Takže abyste se naladili vlastně na Čarovečer, v rámci Čarovečeru vyhlašujeme soutěže, které probíhají po celý den, ať je to Bleskobrk, což je literární soutěž, anebo tam vyhlašujeme Týdeník čarodějů. Týdeň čarodějů je předtím, právě ten cosplay. A nebo tam pak děláme tombolu. Ještě tam je. Takže máme tombolu. Ne, já jsem si předtím koupila, kolik to bylo. Hrozně moc. A já jsem neměla nic, absolutně nic. A víš, co je tento rok v tombole třeba? Já to nechci vědět. Je tam popka Severus Snape jako Bubáka. Nevezmu si peníze. A na tombolu nebereme karty, to je pravda, ale... To je dobře. Takže já to si vemte drobné, ale třeba to tam je. A pak tam bude nějaký Lego. Já už vidím, jak to vyhraje někdo, kdo absolutně nebude tušit, co má. No, je to pravda, možná tam bude ještě nějaká limitka, ještě nějaká popka, možná... Kdyby náhodou jste vyhráli, jo, a Severuse, tak budu nejlepší kámoška. A ty nemá? Ty ho nemáš? Nemám. Já jo. Nepovídej. Mám, no. Nemám. Říkala jsem si, že ještě čas, no a pak už nebyl. Já si říkám, no. Ale zase máš Molly s Doupětem. To ti třeba závidím zase já. Já bych třeba Molly nevyměnila jako za Severuse. Já taky ne, já Severuse mám si dvýho, tohle je další. Nevyměnila, no. Což je, takže že jim se dělali change? Ne. Molly je úžasná popka. Ale je, to Doupě. A i ta Molly jako dobře. Molly, kdyby se ztratila, to mi nevadí, a to Doupě. Nedám. Já byla tak šťastná, si nedokážete představit, když se objevila na shopu, odkud jsem ho chtěla vzít vlastně, tak to tam bylo pár minut a já to nestihla. A já jsem začala šílet, teď jsem všechny obepisovala. Hysterá. A no, měla jsem hroznej. Já se nedivím. A zrovna snad u toho byl přítel, nebo mamka, nebo já nevím, kdo tam byl, ale v životě jsem ze sebe nevypustila takových kleteb, který jsem použila, protože jsem byla hrozně zoufala. Je to tak, no, jako já to chápu. Jako my se třeba my jako e-shop se snažíme s Funko prostě domluvit, aby nějaké exkluzivky byly jako i u nás, aby nám jako doručili. Ale je to složitý, protože musíme mít mnohem větší jako odběr, než máme. Takže aby jsme jako byli takovým tom high society clubu. No. Takže jako na to ještě máme čas, ale jako snažíme se o to, ale jako není to vždycky tak jednoduchý. Víte, no, tohle je totiž málo. Je to málo. Podle jejich čísel je to málo, no. No, tak kdybyste to viděli u mě, jak to... Jo, vy to vlastně víte, jak to tam vypadá. Všichni víme. Naskládaný na sobě. Občas si jako přemýšlím, jestli to na mě spadne nebo ne, ale... Tak když tak máme Wingardium Leviosa, to tam naskládám to zpátky. A na figurky Reparo. Jo, Reparo. No to radši ne. Moje Reparo ze hry, jestli jste ho viděli. Ano, ale já nevím, co máš tou rukou? To nejde. Ale Redukto, který je na druhou stranu, tak to jde. Ale já nevím, co máš s rukou, že ti jako nejde Reparo. To bude tou myší, mudlovské vymoženost. No prostě to nejde. No. Pořádku. Vždycky, když se tam objeví Reparo, tak... Já jsem právě jako koukám na to jako let's play, protože u toho pracuju nebo něco. A vždycky... To pustí jako zvuk, no. Přesně, a pak mám jako záchvaty smíchu, když se tady snaží o Reparo. To nejde. Takže, pardon. Tak já jako použiju vždycky úplně všechny možný kouzla, které tam jsou. Ano. Vždycky ten Harry vykřikuje Wingardium Leviosa, nevím co ještě. A nic, no. A abych nezapomněl. No. Na Potterfestu, v rámci Pottershopu, budou i čokoládové žabky ze studií. Wow. A tam jsou jaký kartičky? A tam jsou všechny různý možný. Není tam žádná speciální, je tam prostě Brumbál, Zakladatelé Bradavice, jsou 4, je tam Bertie Booth, je tam Lockhart, je tam co obletěla oceán na tom koštěti, pak je tam výrobce, vlastně byl zakladatel toho Nimbusu, a pak je zakladatel Prasinek, a pak by tam ještě měla být ta u Tří košťat, nebo taková zakladatelka Tří košťat, nebo Děravého kotle, teď si nejsem jistý. Myslím, že ta by tam měla. Teda pokud už vyšla a neřekl jsem vám něco, co jsem říct neměl. V sociální sítě jsou toho plný, takže vám neřeknu nic, co už by nebylo venku. To je pravda, no. Budou na Potterfestu i čokolády? Ano, to je skvělá otázka, Jiří. My v rámci Česka a Slovenska dovážíme z Anglie čokolády. Jsou to vlastně čokolády bratrů Weasleyů, vlastně bratrů Phelpsových.
kteří stvárnili v Harrym Potterovi George a Freda Weasleyho, a aby to řekl úplně celý, abyste viděli, kdo to je. A ti vlastně mají vlastní značku čokolád, jsou to Wizards. Čokolády, nebo Magic, Wizard Magic. Jo, teď to Wizard Magic, přesně jsem to málem pokonil. A máme spoustu příchutí a jsou to zdravé čokolády, protože mají buď snížený obsah cukru, nebo třeba mají 1% cukru, nebo jsou... rostlinného typu, takže bez lepku, můžou to jíst i ty, co mají různý diety. Přesně tak, a jsou jako bezlaktózový a všechny tyhle jako věci. A pak jsou tam jako speciální čokolády, buď tam jako CBD čokolády, je to ta lékařská, jo? CBD, ne, žádná jiná. A ještě tam máme speciální třeba s tím korálovcem. Jo, jo. S korálovcem nebo s acai plody a takový jako různý jako přichutě. A fakt ty čokolády jsou dobrý. Ty se u Easy už jste viděli určitě na videu nějakou ochutnávku z nich. No. Nechutnali ti všechny? Nechutnali mi všechny. Některý jako... Ne. Ale je tam spoustu favoritů, třeba karamelová. Karamelová, ano, na imunity karamel, ta je jako super, ta je super. Ale je pravda, že každému se nestrpí člověk do chutě. Já třeba nemusím třeba pomerančový. Měl třeba pomerančové chutě, třeba má strašně rád. Já třeba mám rád tu na tom základu tam base vanilkovou. Ta mi třeba jako chutná, ta je jako super, protože jako taková krémová a hlavně jako není živočišného původu, ale prostě jenom rostlinného a někomu to vyhovuje. A já to mám rád. A krom toho ještě máme flapjacky, tam to jsem zapomněl. No. A flapjacky, ty třeba já třeba rád. Já třeba, ne. Třeba ty si dám, protože hodně zasytí, jsou to vlastně z toho, z těch ovesných vložek a všeho. A já je třeba někdy mám po fitku, protože když nestíhám třeba oběd nebo něco nebo po fitku, potřebuji si něco dát, tak si dám flapjack a právě pomerančový a pak nebo ten karamelový, ten klasický a jako mňamka. A tady vidíte, že já je třeba absolutně jako nemusím. A Tomáš se má rád, takže je to fakt jako 100 individuální. 100 lidí z toho chutí, tak Bertíkovi fazolky, někdo prostě ty vzradky má rád, někdo prostě ne. No, Bertíkovi fazolky. Já vím, že třeba někomu chutná mídlo a tak z těch Bertíkových fazolek a já minule jsem to dala do pusy a nebylo to dobrý. Chceš nějaký? Tady, ne. Máme tady právě fazolky, máme tady. Nemáme, kecá. Ale budete si je asi moc si koupit? Určitě. Na Potterfestu budou i takový ty v té replice z filmu. Přímo. Takže budou i ty právě schováváme právě na Potterfest, abyste měli výběr tam. Tak se určitě máte na co těšit. Já doufám, že se tam se všema uvidíme. 4. září. 4. září v Praze. Národní dům, ano, 4. září 2021 v Praze, v Národním domě na Vinohradech, těšíme se na vás, já i Easy a celý Potterfan tým. Jo, a kdybyste chtěli vidět, jak to tam vlastně vypadá v té budově, tak se můžete podívat na minulé video z minulého roku, z předminulého roku, takhle. A já jsem natáčela nějaký vlog, abyste viděli, jak to tam krásně vypadá a je to kouzelné. Je to jako skoro jako na ministerstvu kouzel. Přesně tak, proto jsme to před těma dvouma rokama to vlastně jako tak tematicky jako i udělali. Tento rok vlastně tam téma nemáme jako nějaké hlavní, ale zase tam bude jako nějaká výzdoba určitě. Tak když to jsou čarotrhy, tak to bude přesně, krásné. Přesně, nějakou výzdobu určitě můžete čekat. Bohužel nesedali jsme Ford Anglia a další poznámky, které byly v rámci Potterfestu. Feedbacku jsme dostali, že by tam chtěli jako větší kulisy. Jsme omezení. Jsme omezení. A ne finančně, ale prostě, že ty věci už nejsou, protože jako Harry Potter sám o sobě už jako je jako dlouho za náma, ty filmy. Já jsem tě jako, myslela jsem, že řekneš za Zenitem dokonce. Ne, to vůbec jo? Ne, Harry Potter je stále v našich srdcích, ten jako je pořád. Ale v rámci jako toho, jak bych řekl, toho mudlovského komerčního světa, kde by jsme mohli sehnat jako nějaké kulisy nebo něco, tak prostě jako nejsou. Takže my musíme spoustu věcí jako vyrábět prostě si sami. Tak já ti moc krát děkuju, že jsem dneska tady s tebou mohla být. Určitě to tady pěkně prošmejdím. Jestli byste chtěli vidět, co tady všechno je, tak můžete chvilku počkat, já tady udělám nějaký záběry, aby se tak jsem vás namlsala, jo. No, budu se na tebe těšit za týden, skoro za 14 dní. Přesně tak, za týden a půl. No, víš to. Takže já se taky budu se těšit na tebe, budu se těšit na vás, kdo přijde. A já děkuju, že jste to tady sledovali na tom mudlovském YouTube. A budu se na vás těšit, jak jsem říkal. Tak jo, mějte se moc hezky, hoďte nám tam like, jestli se vám to líbilo. Určitě můžete pokládat i různé otázky, pokud vás něco zajímá. Když se to nebude teda milionkrát opakovat, tak já na to odpovím. A když tak se koukněte na potterfest.cz, tam máte úplně všechno. Děkuju a uvidíme se zase u dalšího videa. Takže ahoj. Čau.
tak nechci jim zase ukazovat všechno. Tada! Ať si můžu nebo čarděj! Nech to! Já vás vítám u dnešního videa. Ne, pojď, já mám zase. Čau potrfaní, mé jméno je Tomas a já vás vítám u dalšího videa. No, jsem měla. Zdár jsem jí. No právě už nemáš. No, ty krásko. No. No, protože to byla taková storka, když jsem vešla do večerky. Aha. A já jsem měla tak trochu jako v ruce telefon. Aha. A vešla jsem do té večerky, jenže jak jsem takhle jakoby přimáčkla ten telefon, jo, tak se mi spustilo moje video. A na celý ten, já to měla hrozně nahlas, protože mě se vytrhly sluchátka akorát, jo. No, nebudeme to jako komentovat. A zrovna tam zaznělo, zdár, jsem easy. A ten Vietnamec, co tam prodával, tak říká, čau. A já, you. No a od té doby jsem nějak jako dostala nějaký blok a říkám, tohle už nemůžu používat. No, takže kvůli tomu jsem, kvůli mudlům. A to je škoda, to je škoda. Jako občas se to někde jako objeví, jako takový zaspomínání. Harry Potter získává zlatonku. Fuj, trolí holuby. Trolí holuby, přesně. No nic, tak. Padla. Oh.